Ale tady to zapneš. Víš, jakoby nesvítí display, tak tady tím zapneš. No a to se mi neukazoval. Pořád, ale. Když něco řeknu, tak že mě zjebe, ty si jich trenér. Jako kokot. Jenom hraj, ale. Krásně, Dáňa. Vystřel si. Co? Tam lítá jenom Štymák, podívej se na něj, vole. Ty naši stojí, vole.
Vyřešte to, vole. A nikdo neběží. Romane! Romane! Máš ruce! Venco, vytáhni to na střed! Švěj! Mazej, mazej, mazej! Tlačí. Hele, hele, hele. Ty jaj. Píči, tomu mělo být tady. Ty neslyšel? My taky. Kubo! Kubo, začni běhat! Snad jenom prochází, vole. Pojď ty vole, zde nás jsi měl pustit. Dobře, dobře, zde nás. Podívej se, jo, hraje v obranu, vole, a lítá tam jako jo. Kot, vole. Nejmladší hráč na hřiště, ty už se vezmu, stáň. Ten z Denda, ty piče, vole, to a ty velký ne.
Jožko. Dobře, Kuba. Jezdí po trávě, hele. Malý Míša. Jo. Jako kdyby se s tím narodil. Bo. Tak on jim říká, že mají doma. Jo. Dobře, Dáňa. Ahoj. Dobře, Dáňa! Ale to je asi pátý rok, jo. No! Píčo! Benzol stojíš. Dobře, Dane! To je penalta. Nevíš? Ne. Kdo? Se bojím Davida. Co on nečekal, jenom tam položil ten míč. Jo! Dostal do obličeje něco. Nohy má v pořádku, to je důležitý. Ven co jde? Krásný balón. No, pokrojí to hezky víc. Dobrý zdena! To je držák. Ne, Jirko, to smazali. Vole. Mazej sám. Venca, naběhni Venco. Tak
Jirko, nazvím si ty boty, než jsi pacáka. Pojď, David. Ty píčo. Ty vole, mu to nesebere. Zkusí jen tam bodní. Dobře, Dáňa. Dobře, Dané, dobře, Dané! Super! Po zemi, to je ono. Ten jim to zase zpracuje, ty vole. Ty. Dobře, Zdenda. Stáhne všechno se zde. Já mu to mohl klidně v klidu hodit. Přetlač ho, Davide, přetlač, to je ono. Dáni, vystřel to. Dobře. Dobře, Dané! To je ono, Dané! Dobrý, Zenda, dobrý, stávej. V klidu, nepospíchej. V klidu. Míč. Ale no to
Pryč. Dobře, Kuba. Uci, ale nemá komu! Minut. Autobus. To na zpátek veno, vole. Dobře, Hany. Jirko, kde máš bundu? Jirko! Jirko! Kde máš bundu? Do kabiny. Nebo do... Stříhej si pro ní. Stříhej si pro ní a ukojíš si. Já si jdu vzít kopačky. Neštvi mě. Dobře, Dané! Do ruky! Marťas! Tak
Jirko, vypadni si pro tu mikinu. Hlídejte si to. Sám, hej! Minutky. Pěkně, Davide! Po zemi. Beno, v klidu! Zase poníšel. Kuba.
Tomasovi. Hraj, Hany, hraj! Stejdu! Bez faulu! Pojď ti, Davide! Bez mikinu. Stále. Jirko, mikinu na sebe, hned! Ty vole! Dobrý, vyhráli jsme. Jsou tady dva góly z penalty. Jsme dostali. Píče. Taková roha, konec a... Ty kráv. Budeš to takhle v celku, nebo to budeš dál vůbec? Dovnitř. Ne, ne.